Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog Petr Hampl. Petře, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer. Tak já ti taky přeji dobrý večer. A protože programem nebo pořad dneska by se měl věnovat stavu společnosti v našich zemích a vůbec ve světě, tak v první řadě bych musel upozornit, jak mi psali naši posluchači, že jsme se skočili do vysílání, když jsme si tady domluvali spojení a vyštelovával jsem to tady na mixáku. Je to způsobeno tím, že i Ivetě Richtaříkové to hodně často padá. A jakmile jí to spadne, tak tam automaticky skočí další vysílací studio. Je to způsobeno slabým signálem zřejmě. Nevím, čím to je, ale to je byla jenom technická. Takže teď už k věci. Petře, jak ty vnímáš stav společnosti nejenom v České republice, ale i v Evropě a ve světě, protože nám starším se zdá, že stav té společnosti z období před takovýma 40 lety jde rapidně dolů. Nejenom co se týče vědomostní, tedy úrovní vzdělání, ale i morální, chování lidí, rozdělování lidí. Jak vidíš stav společnosti ty jako sociolog? Já myslím, že takhle já se pokusím vyhnout se takovému tomu trochu moralistnímu nebo moralizujícímu hodnocení, i když třeba jako osoba bych také možná měl skonto vidět celým způsobem, ale jako sociolog myslím, že to hlavní, co se změnilo, je to, že společnost, na rozdíl od té, o které jsem mluvil před těmi 40 lety, je velice rozdělena. To znamená, dnešní společnost můžeme rozdělit do takových různých segmentů a v některých segmentech je ten vývoj skutečně naprosto katastrofální, v jiných dle mého soudu zase tak úplně špatný není. Rozhodně se změnilo to, že jsme se posunuli od společnosti relativně jednotné ke společnosti, která je hluboce rozdělená do několika skupin. Svým způsobem, jako bychom se vraceli někam před průmyslovou revoluci, kde byla šlechta a prostý lid a byly to vlastně dva úplně oddělené světy. Ano, ale ano, mám ty ve svých knihách a v článcích a statích uvádíš velice často, že se společnost dělí na elity, novodobá aristokracie, na lidi, kteří se do těch elit chtějí přes různé deziskovky dostat. Ale ono se to, ta společnost se mění, a řekl bych negativním způsobem, i v jednotlivých těch společenských vrstvách, protože společenské vrstvy tady byly na světě, co svět světem stojí, ale i v těch společenských vrstvách se to dělí. Například, co říkáš na to, jak se staví mladá generace vůči té nejstarší, vůči svým dědům, babičkám. Tam vzniká v podstatě jakoby rozpor, nebo nechci říct nenávist, ale velice, velice negativní vztah. Je to úmyslně připravované, nebo takhle spěje lidská společnost? Já bych se, Vladimíre, znovu vrátil k tomu, co jsem říkal před chvílí. Podle mého názoru, totiž dokonce ani tohleto, ano, lze říct, že celkově se společnost posunula špatným směrem. To zcela jistě. Ale když o tom teď budeme mluvit podrobněji, tak myslím, že zase dospějeme k tomu, že ono je to poměrně rozdíl v různých skupinách. Tady skutečně probíhá něco jako generační konflikt, ale ne takový obyčejný generační konflikt, ale to, že lidé se úplně jinak dívají na svět, že se neshodnou s těmi staršími ani v takových základních, úplně v těch nejzákladnějších věcech, kolem morálky, kolem významu národa, kolem počtu pohlaví a nevím co všechno. A to není běžný generační konflikt. To je něco, co tady po staletí nebylo, nic podobného. A v tomhle smyslu je dobré si všimnout, že ten konflikt vlastně téměř neexistuje třeba mezi dnešními padesátníky a jejich rodiči 80-letými a že také se zdá, že nevzniká takový žádný výrazný konflikt třeba mezi dnešními 40-tníky a jejich dětmi, ale že někde mezi tím je příkop, mezi těmi, řekněme, Husákovými dětmi a třeba mileniály, nebo jak jinak se jim říká, kteří jsou skutečně jiní, nejen v tom smyslu, že mají jiné politické názory nebo jiný pohled na svět, ale i v tom smyslu, že je velmi těžké tam mít nějakou základní úctu a že skutečně ti mladí jsou vedeni k tomu
aby nikoli se dívali na své rodiče a prarodiče s úctou, aby jim pohrdali, aby chápali jako své nepřátelé. Myslím, že to, co tady vidíme v Čechách, že je to maličký odvar toho, co je ve Velké Británii ve Spojených státech, kdy opravdu tisky nadspany články, kde se říká, ti staří lidé, ti prostě vás vykořisťují, ti za všechno můžou, ti vám zničují planetu, to jsou vaši nepřátelé a opravdu těm mladým jsou také promývány mozky. Ale já si neodpustím stejně upozornění, že tahle ta propaganda má různý úspěch v různých sociálních vrstvách. Třeba typicky, když je někdo venkovský řemeslník a jeho syn jde nějakou podobnou cestou, tak pravděpodobně mezi nimi vůbec tenhle konflikt nevznikne. A tahle ta propaganda tam vůbec nebude rezonovat. Naopak třeba tam, kde ty děti pracují v těch korporacích, kde nepracovali rodiče nebo rodiče měli nějaké jiné životní příběhy, no tak tam je to velice, velice silné. Čím to je, že toto vzniká? Příčina? Čím to je, že to vzniká? Já totiž shodou okolností teď využívám času, který mi vznikl tím, že odpadly nějaké besedy a tak intenzivněji pracuji na druhém dílu Prolomení hradeb, který právě měl být celý o tomhle generačním konfliktu. A mám za to, nebo dá se to vyčíst z různých studií, že ten klíčový rozdíl je v tom, v jakém světě ti lidé vyrůstali a pro jaký svět se připravovali. Ty, řekněme, dnešní padesátníci a starší, ať už žili v tom socialistickém světě nebo v tom kapitalistickém, tak pořád to byl takový svět, kde vyrůstali s tím, když budeš poctivý, když budeš šikovný, když budeš dobrý řemeslník, tak se uplatníš bez ohledu na systém. Oni tě budou potřebovat, budou tě muset nějak slušně zaplatit. A já myslím, že to, že i my jsme takhle byli vychováváni, znáš to asi, Vladimíre. Já určitě. Že tady lidé říkali, mně je vlastně jedno, jaký bude politický systém, protože třeba já jsem dobrý truhlář a truhláři budou vždycky zapotřebí. A samozřejmě, když byli lidé vychováváni tímhletím způsobem, tak to v nich tak vytvářelo určité hodnoty. A určité způsoby chování, určité sebevědomí. Ten člověk něco uměl, byl na sebe hrdý. Lidé, kteří se narodili, řekněme u nás, po roce 1985, na západě, o něm se později, jednak samozřejmě chodili do škol s nižší úrovní, ale to si myslím, že v tom ten klíčový problém není. Ale oni už vstupují do světa, který je celé ovládán těmi velikými korporacemi a státem a byrokratickými aparáty, a už vlastně najednou tak moc nezáleží na tom, jestli je někdo šikovný a jestli je dobrý truhlář, nebo dobrý konstruktér, nebo dobrý technik, ale spíš na tom, jak se dokáže uplatnit v takové té velké korporaci. To znamená, jak dokáže podlézat, jak dokáže pochopit, komu vůbec podlézat, jak dokáže intrikovat proti svým kolegům, jak se dokáže myšlenkově přizpůsobit. Když se dozví, co si má myslet, tak jestli si to opravdu začne myslet. A rozumíš, to vede vlastně k tomu, že vznikají úplně jiné typy osobností. A lidé toho starého typu jsou spíše vytlačováni na okraj a nakonec často třeba končí jako skladníci, což není špatné, hodně to být skladníkem, ale chci říct, že třeba potenciál těch lidí není využit, protože se projevili ne jako dost morálně flexibilní. V současné době taky je v podstatě zražen už dlouhodobě trend mládí vpřed. Já dostávám spoustu mailů, informací o tom, že člověk, i když je odborník a teď je ve svém oboru a teď nezáleží na tom, v jakém oboru pracuje, ale je mu 55 a přijde o práci, o místo, tak má daleko těžší pozici na tom trhu pracovním než mladý člověk, který nemá ani se 30% takové zkušenosti, ani výkonnost. Proč je ten trend proti tomu stáří nebo vyššímu věku tak, řekl bych, vyhrocen? Já myslím, že ten trend, když se na to podíváme přesněji, nebo ta tendence nezaměstnávat určité lidi, nesouvisí jenom s tím věkem, ale souvisí také se zkušeností. Ona je vlastně tendence nezaměstnávat lidi, kteří jsou příliš dobří. V téhle zemi jsou minimálně 10 000, ale možná 100 000 lidí, kterým se velmi obtížně hledá práce, protože jsou příliš dobří. Protože my tady potřebujeme 10 000 lidí do montoven, potřebujeme do těch montoven i nějaké technologie, a my tam nepotřebujeme třeba špičkové konstruktéry.
nebo lidi, kteří jsou schopni řídit nějaké veliké investiční celky a podobně. To znamená, ti lidé, kteří mají těch 30 a více let praxe, kteří opravdu něco umí a teď nastoupí do té korporace nebo do toho velikého anonymního aparátu a teď se ukáže, že mají příliš mnoho poznámek, příliš mnoho zajímavých nápadů, na rozdíl od těch svých šéfů ty věci už třeba párkrát rávně dělali, mají mnohem lepší technické vzdělání, lepší matematické schopnosti. Kdo by chtěl takové lidi? Tady je totiž taky dobré vidět to, že to, na co my jsme byli zvyklí v tom předcházejícím režimu, ale zase ono to samé bylo i na západě. Po dobrých lidech byla poptávka mimo jiné proto, že existovalo něco jako soupeření. Ona, ten komunistický režim, ať ti komunisti byli jakýkoliv, tak bylo důležité to, že oni potřebovali, aby fungovala výroba, aby fungovaly fabriky, aby bylo možné vyrábět zbraně, aby ti lidé byli nějak použitelní i třeba do armády, aby z nich byli slušní velící důstojníci, protože opravdu počítali s tím, že jsou v konkurenci s tím západem a mohou se střetnout a může dojít k čemukoliv. To znamená, ti komunisté si nemohli dovolit, aby schopnosti lidí klesly jakkoliv dolů. Museli to udržet na nějaké hranice. Ale dneska, když z hlediska takové korporace Češi nebudou stát za nic, no tak co, tak se to přesune do Polska nebo Rumunska nebo klidně do Indie, to je nakonec úplně jedno. Větší problém by byl, kdyby ty Češi byli příliš chytří a příliš schopní a kdyby měli furt neustále nějaké nové nápady a všímali si toho, že se něco dělá špatně, to je průšvih. Kdo by chtěl mít ty lidi, kteří jsou, kdo by chtěl mít podřízené, kteří jsou chytřejší než on. A tohle je problém těch dneska už starších lidí. Oni jsou příliš schopní. Bohužel to tak je, ale potom, jak se má posunovat to lidstvo kupředu, protože ten trend není u nás v České republice, ten trend je celosvětový. Jak se má lidstvo posunovat dopředu, když ti nejschopnější, i když ve vyšším věku, tak jsou, jsou dehonestováni, nepřijímáni. A když se týká těch vrcholných funkcí, tak se tam nedostanou. Názorný příklad, a to je moje další otázka. Já třeba jsem velice rád, že byl zvolen ombudsmanem pan doktor Ježek. Pardon, já se furt pletu s mým profesorem Křeček. A podívejme se na Milion chvilkaře, jak proti tomu řvali, že je starý, já nevím, že to, ale naproti tomu, a že je neschopný a že paní Šabatová, bývalá ombudsmanka, o něm řekla, že dokonce na to nemá předpoklady. Paní ombudsmanka byla naprosto bez jakéhokoliv vzdělání. Bývalá. Udělala tam z toho si novou neziskovku. Jak fungovala, víme. Kauza Kuřim a podobně. A kde se bere proti těm schopným starším lidem ta nenávist těch, řekněme, protestujících lidí, jako jsou Miliony chvílek, ale i další ty neziskovky. Oni neuznávají to, co se po staletí uznávala, moudrost starších. Proč? Ty jsi to částečně vysvětlil, ale jak vysvětlíš chování těch Milion chvílkařů, ale i odstoupivší paní Šabatové, která si přiložila proti panu Křečkovi takově hnusným způsobem polínko? No, já především připomínám, že ona paní Šabatová taky už jako není nejmladší. Jo? To taky není nějaká energetická 30-letá komsomolka, aby mohla zase tolik panu Křečkovi vyčítat. A já se obávám, že proti panu Křečkovi by byly ty stejné námitky, i kdyby mu bylo 21. Protože ty námitky jsou proti tomu, že to je slušný člověk, za kterým stojí nějaká morální integrita a všichni to vědí. A o takové lidi rozhodně v tom prostředí není zájem. Tam je zájem o lidi, kteří budou servilní, submisivní, kteří všechno, co si o tom dočtou v novinách, hned to udělají, nikdy se nikomu nepostaví na odpor. A to rozhodně pan Křeček není. Pan Křeček v životě několikrát ukázal, že si stojí za svým a že je ochoten hájit právo a být poctivý, i když ho to něco stojí. To je svým způsobem přesně to, čeho se ti Milion chvilkaři bojí, co oni nenávidí, protože oni přesně takovýho nejsou. Další věc, která mě zaráží na stavu v české společnosti. Máme tady
s WHO, tedy Světovou zdravotnickou organizací, vyhlášenou světovou pandemii koronaviru. Už je to delší dobu, kdy se o tom koronaviru ví od prosince loňského roku a víme o tom, že jedno z těch ložisek v Evropě, nebo ohnisek, bylo v Itálii. A přesto, a to je moje otázka, Petře, na myšlení těch lidí, přesto 20 000 Čechů v době koronaviru vyjelo do Itálie na lyžovačku. Je tam většinou ty dovolené zimní jsou na týden, 10 dní. Ti lidé tam vyjížděli už v době, kdy ten koronavir byl znám, už se o tom psalo. Můžeš vysvětlit myšlení těchto lidí, kteří i přes to nebezpečí, tam i s dětmi a s rodinami do té Itálie a přímo do toho ohniska té nákazy jedou? Já bych se jich v tomhletom, Vladimíre, maličko zastal. Protože my teď v tuto chvíli vidíme, že to opravdu je pohroma, že je ta pandemie, nebo minimálně veliká epidemie, že to je nemoc, která je vážná a těžká. Nicméně ti lidé v první fázi dostávají informace, že to je v podstatě jenom nějaká nejen chřipka, ale lehčí chřipka, že se vlastně vůbec nic neděje. Dokonce tuším, že na aktuálně byla nějaká šéfka nebo primářka, nějaké jako vyloženě autorita, která říkala, nebojte se toho, je to jenom čistá panika. To znamená, lidé dostávali smíšené informace. Teď, co si z toho má člověk vybrat? A ono je dobré si v tomhle uvědomit, že máme za sebou v posledních letech řadu takových situací, kdy se nás někdo snaží něčím vystrašit. Ať už to byla nějaká třeba fiktivní epidemie v minulosti, která nebyla. A pak se ukázalo, že to bylo nadsazené, nebo ty různé věci kolem klimatické změny, že prý do 10 let schozí země koule, nebo já nevím, co se stane. Takže někteří lidé jsou takový odolnější. A já myslím, že kdyby dneska měli ty informace, kdyby tehdy měli ty informace, jaké mají dneska, tak někdo samozřejmě je extrémně cynický, ale myslím si, že řada z nich by nevěděla. Já mám trochu jiný názor a to by mě zajímalo, co na to řekneš. Ti lidé tam jeli, já jsem se to dočetl, teda mainstreamu, jestli je to pravda, nevím, protože mainstreamu se nedá věřit, ale před 10 dny vyjelo, než byl zákaz vyjíždění a cestování, tak tam právě vyjeli ti lidé, kteří se mají koncem na tu dovolenou do té Itálie, do toho Rakouska, kteří se právě po tom týdnu mají vracet teď o víkendu. A to už, Petře, přeci ty informace o tom koronaviru, že to není vůbec nic lehkého, měli a přesto jeli. A já jsem četl, nedávno se vrátivšího lyžaře, který řekl, no, protože jsme to měli zaplacené a peníze bychom nedostali zpátky, no tak jsme to riskli, tak jsme tam jeli. Ale jeli jsme tam autem. A bylo to krásné, protože sjezdovky tam v té Itálii byly poloprázdné. Takhle jsem si nezaližoval za celý život. To je vyjádření, které jsem četl na Facebooku od jednoho lyžaře, který se vrátil minulý týden. A byl tam týden. Já stejně i s tím vším se jich zkusím trochu zastát, protože připomenu, že třeba 3. března, což bylo pár dnů předtím, než tihleti lidé odjeli, na serveru aktuálně mluvila primářka mikrobiologie Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, paní Adamková, kdy tady tvrdila, hysterie Čechů nemá obdoby, šílenství brzy opadne a zbyde prošlé jídlo, měli bychom používat zdravý rozum, dříve jsme se báli čarodějnic, teď se bojíme nového viru a je to dlouhý rozhovor, kde prostě říká tyhle ty věci samozřejmě úplně chybné. Ono je docela zajímavé, jak je možné, že takové autorita řekne takové prostě obrovský nesmysl a je ochotná to vlastně podepřít svojí autoritou. To znamená, že ona v té chvíli opravdu si asi věřila, že to říká správně. A já tady připomenu ještě druhou věc. A sice, že ti lidé, co čtou aktuálně, nebo co čtou obecně věci z nakladatelství Ekonomia, to nejsou takový lidé, jako jsme my dva, nebo lidé, kteří čtou, já nevím, Parlamentní listy, nebo dokonce ani lidé, kteří čtou i dnes.
vyloženě, když se podíváme, z jakých sociálních vrstev jsou čtenáři toho Bakalova nakladatelství, tak to jsou ti lidé, kteří nehledají pravdu. To jsou ti lidé, kteří čekají na nějaké nařízení, co si mají myslet. A protože oni jsou ti nobli lidé, tak když slyší, že je správné a že nobli lidé si, nebo lepší lidé, že si myslí tohle, například lepší lidé, že si myslí, že koronavirus neexistuje, že to je jenom prázdná hysterie, no tak potom pochopitelně velmi snadno převezmou ten názor. No ještě když, takže oni opravdu si myslím, že odjížděli s tím, s takovou nadějí, nebo s tím, že si mysleli, že to riziko je velice malé. Ukazuje se, že maximální počet u nás podle posledních informací máme 109 nakažených a kromě 3 případů všechny ostatní případy si to nakažení přivezli právě ze zahraničí. A to přece o něčem vypovídá, Petře, ne? No rozhodně ano, teď to víme. A my také víme, že ten počet nakažených poroste exponenciálně. Ano. To znamená, že to je perspektiva 10 000 lidí minimálně. Jo, že teď máme 100, to ještě pořád jako není tak strašné, ale víme, že to bude proces stoupat. Ale to víme teď. Opravdu před těmi 10 dny ne všichni to takhle viděli. Ta diskuze kolem toho byla taková bouřlivá, byly v tom různé názory. Tak je to samozřejmě špatně, ale jako nemůžeme podle mě se na ty lidi zlobit až tak úplně. Já se na ně nezlobím, já jenom hovořím o mentalitě lidí. Například se zavřely školy, já s tím naprosto souhlasím, aby tam nedocházelo ke kumulaci, protože už jsou, ono se dřív taky říkalo, že to hrozí spíš lidem středního a staršího a nejstaršího věku, ale už jsou zaznamenány případy a ve světě i úmrtí malých dětí nebo mladých lidí. Co říkáš na to, že když se zavřeli střední školy, tak já jsem se s hrůzou dočetl, že ti mladí, když mají volno, tak se ve velkém množství schází v různých těch mekáčích a já nevím, těch KFC centrech a tam zkrátka vegetují v těchto supermarketech a v těchto zařízeních, kdy v podstatě to zavření škol eliminují, protože se stejně združují a mnohdy do větších skupin. Kde si myslíš, že je příčina toho, že ti mladí, to jsou velice mladí lidé, středoškoláci, že si neuvědomují toho nebezpečí? Já se obávám, že trochu narážíme na něco, co svým způsobem patří k mládí. A sice, že mladí lidé jsou nezodpovědní, nebo méně odpovědní než lidé středního věku, a tak to asi bylo vždycky. A vždycky mladí lidé měli pocit, že ti starší je příliš omezují a že ti starší jsou příliš úzkostliví. Takže to je určitě jeden faktor, který si myslím, že tady hrál roli. Ano, ano. Ale ano. Myslím, že druhá věc je to, že v tu dobu ještě byl veřejný prostor opravdu plný různých autoritativních vyjádření, že převážně z toho právě jsou nakladatelství Ekonomia, která říkala, žádná epidemie nehrozí, je to všechno výmysl. Plus, myslím také, že v tom pak žel hrálo roli takové to, co je teď ve vzduchu v některých sociálních vrstvách, a to je taková, já bych řekl, úplně jako iracionální nenávist vůči panu premiéru Babišovi. To znamená, jestliže tedy vláda něco podnikne, tak přece všichni musíme říkat, že to je špatné a že ta vláda to udělala, protože je zkorumpovaná nebo já nevím jaká, a nesmíme ji v tom podpořit. A takže ti mladí lidé, kteří i tak by měli tendenci jednat nezodpovědně, jako všichni mladí lidé, když ještě slyšíte se od svých rodičů, no jo, to je ten zloděj Babiš, ten to udělal, aby, já nevím, něco kolem EET nebo něco takového, no protože STBák, no tak pak samozřejmě nedivme se, že jednají, jak jednají. Další věc, která mě zarazila, máme tady spoustu neziskovek, které jsou sice politickými neziskovkami, ale navenek oficiálně se tváří jako charitativní, ať už jsou to třeba Člověk v tísni anebo Lékaři bez hranic. Já jsem nikde nečetl, že by tyto neziskovky, které to mají v názvu, že by se přihlásili na úřady s tím, že by jejich členové zajišťovali určité práce k tomu, aby se ta nákaza nešířila. Například se nemůžou hlásit
jako na brigády, nebo já nevím kam, do těch rozvážkových služeb, protože například ta rozvážková služba Rohlík, tak ta už uvedla, že mají tolik zakázek, aby rozváželi ty potraviny domů, jak lidi nechtějí nakupovat, že to nemůžou stíhat, takže hledají pomoc. A já jsem nezažil od konkrétně těchto dvou takzvaně humanitárních neziskovek jednu jedinou ani náznakem, že by chtěli pomoci. Na rozdíl třeba od domobrany Marka Obertela, který to veřejně nabízí. Jak se koukáš na tyto neziskovky? Který má samozřejmě známe, co jsou za ně. To si, Vladimíre, nečetl a ani to číst nebudeš. Ale až se od teďka za dva roky bude přidělovat nějaká, řekněme, 40 milionová dotace na zpracování nějakého dokumentu o epidemiích, tak to si buď jistý, že tam budou v první řadě. To je přesně to neštěstí. Petře, už tam leží v rok ve sněmovně návrh SPD na to, aby neziskovky, které jsou placeny zvenčí, museli zveřejňovat toky peněz, odkud to dostávají, a bylo v tom návrhu je také, aby byl zakázán hotovostní styk u těch neziskovek. Není vůle sněmovny to prosadit. Mohl by si vysvětlit, proč nemá sněmovna vůli tento zákon, který není ani zdaleka tak přísný, jako je známý zákon FARA, proč to nechce povolit, abychom věděli, kdo vlastně ty neziskovky oficiálně platí? Já myslím, že tady bychom museli jít ještě trochu do minulosti. Běžme. Nějakých 10-15 let zpátky, já jsem, že to mě mrzí, já jsem se to nevybrouzal před tím pořadem, kdy byla zveřejněna výzva podle nějakého města a teď nechci říkat, které to město je bylo, protože těch výzev bylo od té doby hodně a pokaždé je to podle nějakého zámku, města, vesnice. Ale co je podstatné, že se tam tehdy sešli představitelé těch největších politických neziskovek, s představiteli různých politických stran, určitě tam byli Lidovci a byli tam i další, a domluvili si takový rámec, že ty neziskovky budou podporovat tyto politické strany ve veřejném prostoru a tyto politické strany zase budou naopak přidělovat těm neziskovkám peníze a různé výhody. A ono, byť pak tahle ta jedna výzva tak jako vyvanula, tak je to něco, co fakticky funguje. A sice to, že došlo k takovému úzkému soužití mezi politiky a těmi neziskovkáři. Neziskovkáři kryjou politikovi záda, politik jim přiděluje peníze a pozor, ve chvíli, kdy politik udělá něco, o čem ty neziskovky mají pocit, že není správně, nebo je většinou neposlechne, nepodřídí se jim, no tak okamžitě proti němu rozpoutají mediální kampaň. Takže v tuto chvíli, kromě SPD, kteří jsou zvyklí na to, že jsou všeobecně uráženi a vláčeni tiskem a že se s nimi nezachází férově, tak nikdo z politiků těch velkých stran se neodváží do konfliktu s takovou nějakou obrovskou mocnou organizací, jako je Člověk v tísni nebo Lékaři bez hranic nebo něco podobného. Neodváží se prostě. Protože ví, že druhý den by mu zařídil nějaké negativní titulky a protože ví, že jeho kolegové ve straně jsou na ně různě navázáni, takže do toho nepůjde. No. Právě proto je tak strašně důležité s těmi neziskovkami něco udělat, ano. Protože v tuto chvíli mají větší vliv na českou politiku než voliči. Vidíme to na milionu chvílek, které právě ku zmiňované volby pana ombudsmana Křečka dokonce vyhrožovali politikům ve sněmovně, že pokud si dovolí zvolit pana Křečka ombudsmanem, takže se rozpoutá další vlna milion chvilkarských demonstrací a že naplnějí Letnou, Václavách a já nevím, co ještě. A jak pro mě tohle je to velice zajímavý moment, protože ono to dřív tak bývalo, když je před nějakými 10 a více lety, a to by se mi zdalo i takové přirozené, a sice, že se objeví nějaká aktivita, třeba klidně ti milion chvilkaři, a že začnou vyzývat voliče, voliči, pište svým poslancům, nebo běžte za svými poslanci a ukažte jim, že si něco myslíte. A to si myslím, že je naprosto legitimní, aby někdo se snažil aktivizovat voliči nebo část voličů. I když třeba někdy to nebylo s dobrým úmyslem. Ale to prostě patří k demokracii. Ale to, co se od té doby změnilo, je to, že ti milion chvilkaři už si ani nepokoušejí předstírat, že to dělají skrze voliče, že na ty voliče ani neobracejí,
a rovnou přicházejí jako jakási okupační zpráva a nařizují poslancům, jak mají hlasovat. No tak jestliže mají poslanci hlasovat podle milionu chvilek, tak potom nemusíme jít volby. Potom mohou být i poslanci kooptováni milionem chvilek a ušetříme peníze za volby a bude výsledek stejný. To znamená, to, co ti milion chvilkáři udělali, to je opravdu útok na takový, já bych řekl, ten nejhlubší základ demokracie. Tam nešlo o jednoho ombudsmana, tam šlo opravdu o to, jestli v České republice je ještě přípustné nějaké demokratické rozhodování. No, ono, máme další příklad a další moje otázka. Tady na Facebooku napsala poslankyně SPD, na Facebooku, na Twitteru, příspěvek, kde hovořila o tom, že podle rozhodnutí Evropské komise, potažmo Evropského parlamentu, je zakázáno dovážet do Evropy cizorodé invazivní druhy, rostlin a zvířat. Dokonce se tam objevily návrhy, že se budou muset vybít všechny medvíci mývalové, kterých tady u nás hojně, a hlavně nutrie, které se tady adaptovaly a žijí v přírodě volné. A ona to přirovnala k migrantům. A máme v ústavě zakotvenou svobodu slova. A přesto policie požádala sněmovnu o vydání k trestnímu stíhání pro šíření nenávisti paní poslankyni Maříkovou. Jak se vidíváš na tento jev? Já jsem si už kolem toho něco brouzdal a ono je to ještě pikantnější, než to takové právě z toho, co jsi říkal, Vladimíre. A sice před nějakým přibližně půl rokem, nebo tak nějak, se stalo to, že paní poslankyně Maříková interpelovala ministra Hamáčka. Interpelovala ho ve věci té takzvané předsudečné nenávisti a v podstatě ho přinutila přiznat, že nejenže porušuje zákon, ale že to ještě dělá po domluvě se státním zastupitelstvím a dalšími orgány. Že tady několik klíčových organizací, včetně ministerstva vnitra a státního zastupitelství, provádí nějakou činnost, ke které je zákon vůbec nepověřil. A takové organizace si nemohou sami vymýšlet, co budou dělat, co budou stíhat, ty mají jenom dodržovat zákon. To znamená, opravdu přiměla pana Hamáčka, aby přiznal, že dokonec konců to by mohlo být i na nějaké odstoupení, možná dokonce trestní stíhání, já nevím co. Kupodivu se toho nikdo nechytl, žádné velké noviny o tom nenapsali, ale za pár měsíců je tady najednou trestní stíhání paní poslankyně. To znamená, to je fakticky pomsta za to, že udělali chytrou interpelaci. A také vidíme zase, v jakém fakticky žijeme politickém režimu. Je to samozřejmě hruzostrašné. Je to hruzostrašné, to je v podstatě popření 17. článku základních práv nebo listiny základních práv občanů, popření ústavy. Samozřejmě SPD tam na to protestovala a už se kvůli tomu sešel mandátní a imunitní výbor, zatím nerozhodli, teď kvůli koronaviru je schůze přerušená, další se bude konat až v dubnu, takže se to nerozhodlo. Ale myslíš si, Petře, že to je jenom ojedinělý případ, anebo že se něco takového může stát běžným zvykem, jako tomu bylo ve 30. letech v Německu? No, ono to vidíme z té reakce. Když si vezmeme, co se stalo, že tady poslankyně interpelovala ministra, ministr byl nucen přiznat, že opravdu na ní našel velký průšvih, a nejen, že ten ministr z toho nevyvodil žádné důsledky, ani nezlepšil tu situaci, Ale nejenže z toho nevyvodil žádné důsledky, ale ještě tu poslankyni, která ho usvědčila, tak ještě tu poslankyni se snaží dostat před soud. To je samo o sobě hruzostrašné. Ale ještě takové strašnější je to, co je kolem toho. A sice přece tohle, když se stane, tak by okamžitě to mělo být ve všech novinách na první stránce. Měly by možná být dokonce kvůli tomu přerušeno zasedání parlamentu. Všichni by kvůli tak zásadnímu útoku na demokracii měli vydávat nějaká prohlášení. A ono se neděje nic. Ano, neděje se nic. Poslanci vyjádřili názor, že s tím souhlasí. Nějací senátoři vyjádřili názor, že s tím souhlasí. V tisku to připadá normální.
No jestli je normální to, že ministr nechá zavřít poslankyni, která na ně najde špínu, to tak, kde to jsme, to snad ani... Dobře, tak za Gottwalda to snad takhle bylo. Ano, ale ono... Možná ani v nějakých 70. letech ten režim se nechová takovým způsobem. Ne. Na druhou stranu, co říkáš na to, že na Slovensku jsou ještě mnohem dál? Na Slovensku to přitvrdilo ještě před těmi volbami mnohem více. Například poslanec za Mariana Kotleby za stranu Lidová strana Naše Slovensko zveřejnil faktologický článek o nepřizpůsobivých Rómech na Slovensku s tím, že tam jasně vypočítával, že tam jsou práce schopní lidé, kteří odmítají práci a dostávají přídavky, za které si pohodlně bezpečně žijí, poukazoval a dokládal fotografiemi, jak na vyčištěné sídliště během krátké doby je tam znova neskutečný binec, to známe i z České republice, a oni, Slováci, ho odsoudili za rasismus a nenávist k etniku a přišel o poslanecký mandát. Nečeká něco podobného, my to nemáme v zákonu teda, ale nečekáme něco takové tady taky u nás, takovéto politické procesy, aby se zničili lidé, kteří jsou nepohodlní. Předně si myslím, že ono tak moc nezáleží na tom, co je napsané v zákoně. Záleží na tom, jak se ten zákon uplatňuje. To znamená, pokud tady se objeví soudy, které začnou vynášet takové rozsudky, tak i bez toho, že by to bylo schváleno parlamentem, se to tak prostě stane. A souhlasím s tím, že to, co vidíme na Slovensku, by mohla být naše budoucnost, pokud to dál půjde stejným směrem. Ono teď to tím směrem jde jenom velmi, velmi pomalu, protože se zdá, že pan premiér Babiš, ať jakýkoliv, nemá chuť posouvat zemi tímhle směrem. Nicméně představme si, že by byl pan Hamáček předsedou vlády a že by ta vláda byla složena ze stran, jako je ODS, Piráti, KDU, ČSL, STAN. No, potom je zcela jisté, že by se poslanci, že by byli běžně trestáni za to, že v něčem nesouhlasí s vládou. Ano, je to vidět, oni mají prosím jenom jeden volební, řekl bych, heslo, a to je antibabišství. Znova říkám, nejsem příznivcem Andreje Babiše, ale zeptám se tě z vědeckého hlediska. Mně to připadá jak absurdní, jako v Absurdistánu. Ať udělá premiér a vláda cokoliv, tak těmto lidem se to nebude líbit. Například jsem dneska četl, že kvůli máme 109 nakažených, žádné úmrtí, a kvůli tomu zrušit sportovní zápasy, divadelní představení, kina zavřít a všechny to, co si spadá do toho, jak se tomu říká, ten výjimečného stavu, nebo to je jenom jiný název, tak tito lidé na něj nadávají. A kdyby to neudělal, no tak budou nadávat taky. Ať ten Babiš udělá, co udělá, co si mají lidé myslet o těchto politicích a těchto stranách, Petře? Kde se to... Já bych zase řekl, že to není tak úplně neobvyklá situace, protože že ono je vlastně normální, že jako, nebo je práce opozice, aby kritizovala vládu. A teď buď je to taková, já bych řekl, konstruktivní opozice, to znamená lidé, kterým opravdu jde o jejich zemi a snaží se něco prosadit, nějaký program, a ti potom většinou postupují selektivně. To znamená, v něčem tu vládu velice tvrdě kritizují, v něčem naopak tu vládu podporují, protože to hodnotí podle toho, co chtějí oni prosadit pro své voliče. Jenže žel potom jsou strany, jako se mi zdá, že teď v té opozici převládají, které nemají žádnou takovou myšlenku, žádný takový program. Oni prostě jsou proti vládě, protože jsou proti vládě, protože tam sami chtějí, a nedokážou vlastně nějak konkrétně říct, jak by to mělo být jinak, nebo co jiného by se mělo dít. Snad kromě té kritiky EET, tam to vypadá trochu smysluplně, ale jinak nikde. To je jeden takový faktor. A druhý faktor, to mě samozřejmě velice mrzí, protože se mi zdá, že patří k životu dobré země, že v těžkých chvílích se sjednotí za vládou, i když s vládou nesouhlasí, nebo za prezidentem, to je jedno. A mně se zdá, že tady tahle ta schopnost úplně chybí. Jo, teď země prochází, nebo asi bude v nejbližších týdnech procházet velmi těžkým obdobím, a ti lidé nejsou schopni ani v
tomhletom období vládu podpořit a pořád jí okopávají kotníky. A všimněme si třeba toho rozdílu v Itálii Salvini, když to on od začátku kritizoval vládu italskou, že nedokázala uzavřít ty oblasti, že nepostupovala dost razantně, ale teď, když je ta těžká doba, no tak zastavil na pár dnů kritiku vlády, jo, protože snaží se tu vládu podporovat, což je podle mě úplně normální. Ano. A něčeho takového vůbec se zdá, že ta česká opozice není schopna. Možná i proto, že jí tak moc na českých věcech nezáleží. Další věc, která by mě zajímala, a je to velice zajímavé, herec a ředitel divadla Hrušínský, Jan Hrušínský, ostře napadl právě rozhodnutí vlády o tom stavu nouze a zakázání divadelních představení a že dokonce obvinil Babiše, že si to všechno vymyslel jenom kvůli tomu, aby zlikvidoval divadla. Podpořilo ho několik těch herců a hereček a zpěvaček. Jak se díváš na tyto lidi, kteří za prvé, pan Hřebek například, který a Hrušínský taky pohrdají lidmi. Oni jimi pohrdají, protože oni se cítí něčím navíc. A na druhou stranu jsou na nich závislí, kromě grantů samozřejmě, aby vůbec mohli existovat. Jak se díváš na toto prohlášení v této situaci, když už není pochyb o tom, že koronavirus není žádná legrace, že si tohleto kvůli vlastnímu prospěchu dovolují takhle napadat premiéra, se kterými nemusí jinak souhlasit, ale podle mého názoru, a to je mi taky dali ještě podotázka, jestli souhlasí s tím, co udělala vláda. Já si myslím, že to, co udělala vláda, je v zásadě správné. A teď samozřejmě ono se to dá kritizovat, že nějaké opatření mělo být silnější nebo slabší. Rozhodně se to dá kritizovat, že to mělo být daleko dřív. Ano. Že ta opatření byla udělána pozdě. Nicméně si myslím, že v zásadě oni se snaží mít takovou, jako nebo najít takovou střední cestu, to znamená, aby to ještě úplně neochromilo zemi a zároveň, aby to výrazně zpomalilo šíření té infekce. A jestli to udělali dost razantně, že některé opatření mohly udělat šikovněji, že tam v některém detailu pravděpodobně hrála roli korupce nějakých ministerských úředníků. To všechno tak asi je. Nicméně v zásadě myslím, že to jde správným směrem. Jedině opravdu škoda, že to přišlo pozdě. A to podle mě nejde v tuto chvíli ani tak za premiérem Babišem, ale za předchozími vládami. Protože to, co patří k povinnosti řádné vlády, je udělat havarijní plány pro takové situace, jako epidemie. To znamená, že už ve chvíli, kdy se objevily ty první informace, že je jakási nemoc, že je velmi nakažlivá a že existuje nějaká výměna lidí mezi námi a Čínou, tak v té chvíli to mělo být tak, že by premiér v podstatě vytáhl obálku, rozlepil ji a měl tam mít kompletní návod, co má udělat, koho má čím pověřit, co má kontrolovat, co má dělat první den, co má dělat třetí den a podobně. A neměli si ty věci vymýšlet za pochodu. Mm-hmm. A mimochodem česká vláda zaplatila, nebo ty předchozí vlády zaplatily 100 miliony korun za přípravu takových havarijních plánů. A nejspíš vůbec neexistují. Ale to bychom se asi měli ptát na někoho jiného. A co se týče té reakce, mně to připadá opravdu neuvěřitelně cynické a hrubé a hloupé. Protože proč by zrovna divadelníci měli být nějak privilegováni? Těmi opatřeními byly zasaženy 100 000 lidí, krámkaři, stánkaři, provozovatelé ficentér, lidé, kteří mají hospody, lidé, kteří něco vyrábí a prodávají to na trzích a samozřejmě jejich zákazníci nebo jejich dodavatelé a spousta dalších. Teď mnoho těch lidí třeba je na to opravdu finančně tak, že má na jeden nájem nebo má každý měsíc nějaké splátky, takže pro ně to často znamená osobní tragédie. Ano, vláda se jim snaží pomoct, jak může, odložovat daňové přiznání, možná budou nějaké půjčky, ale mnoho lidí to bude mít těžké. Proč by zrovna pražští divadelníci měli být nějakou privilegovanou skupinou, která dostala státní peníze? To je úplně absurdní. Já to taky tak cítím. A ještě bych se tě zeptal, teď jsi se toho dotkl. Profesor Staněk, znáš ho, ano. Tak on už před
2 lety, já jsem to poprvé slyšel od něj na semináři v Litoměřicích před 2 lety, v roce 2018, předpovídal na rok 20 až 21 globální ekonomickou krizi, která bude větší. Dneska jsem se dočetl, že v podstatě padají po celém světě burzy a už ekonomové, renomovaní světoví ekonomové předpovídají, že koronavirus byl spouštěcí mechanismus nástupu této krize. Petře, domníváš se, že nás čeká opravdu nějaká ekonomická krize, která se dotkne každého z nás, protože by peníze ztrácely hodnotu, anebo potom, řeknu bych, uplynutí toho nebezpečí koronaviru se to vrátí a ta krize se zase odloží? Já to samozřejmě nedokážu říct. Já si všímám toho, že už od konce té minulé krize v podstatě každých pár měsíců nějaký ekonom předpovídá, že brzy nějaká krize přijde. Ale zatím se to teďka nenaplnilo. Mně také připadá logicky, že jednou se stane, že se takové prognoza naplní. Ale jestli to bude už teď, Rozumíte, tady jde o to, jestli ta celková ekonomika, nejen jestli ustojí ten náraz, ale jak moc je křehká. A my to totiž fakticky nevidíme. Nám se zdá, že je křehká hodně, ale na druhou stranu já si také uvědomuji, že mnoho z toho, co bylo řečeno v minulých letech, nakonec tak moc kritické nebylo. Takže ta otázka, je tohle ten spouštěč, nebo přijde spouštěč ještě někdy za 3-4 roky, to dneska asi nedokážeme říct. Ale možná, že už za půl roku to budeme vědět. Ano, já si taky myslím, že každopádně se to na ekonomice projeví, protože například Fiat zastavil kompletně výrobu automobilů, tak ono to tam v tom Miláně není zrovna dobré. Ale zeptám se tě úplně z jiného soudku. Petře, my jsme se už tady bavili o tom ekologickém, klimatologickém šílenství a o greténismu, jak já to nazývám. Teď se má konat v nejbližší, myslím, že v dubnu, ohromné cvičení Defense 2020 za účasti vojsk NATO a 37 tisíc vojáků ze Spojených států. Teď v současné době se sem dováží tisíce tanků, asi 1500, a přes několik tisíc jiných doprovodných vozidel. Slyšel jsi někdy o tom, že jak ty námořní lodě, tak ta vozidla, to je uhlíková stopa jako hrom. Slyšel jsi někdy o tom, že by ekoteroristé, ty greténi, nebo i samotná svatá Gréta, že by se proti tomuto cvičení jakkoliv vymezili? Takhle, ono je samozřejmě otázka, jestli cvičení bude, protože třeba dneska byl ve zprávách, že tuším, že Norsko zrušilo nějaké mezinárodní vojenské cvičení právě kvůli obavám z koronaviru. Takže je docela možné, že ani to dubnové nakonec nebude. Nicméně, co se týče jako toho celkového, jak ty různí ekologové, no ty fanatičtí nadšenci pro to klimatické, nebo jak to říct, klimašílenci, jestli také kritizují, oni asi nekritizují to konkrétně vojenské cvičení, ale rozhodně dá se v tom najít poměrně často ten prvek, že oni kritizují i armádu. To zase jo, oni by určitě byli velice rádi, kdyby všechny peníze, které jdou dneska na zbrojení, kdyby se místo toho přidali těm neziskovkám nebo na nějaké jejich programy. Takže ona tam je i trochu, myslím, konkurence. Takže jako opravdu setkávám se s tím. Není to tak vzácné. Další věc, já jsem zvědav, teď by mělo probíhat v březnu cvičení české armády, aniž by se to kdekoliv psalo. Konkrétně o tom budu mít zítra speciální pořad s podplukovníkem Ivanem Kratochvílem a jmenuje se to Obrana 20 a co říkáš na to, že
tématem toho cvičení, a znova nevím, jestli se to uskuteční, by mělo být naši české armády pouze, jenom pouze české armády, obrana proti hybridní válce, dezinformacím, pronikání dezinformačních toků ze zahraničí, především z Ruska, a odstranění těchto příčin. To znamená, já jsem si to vyložil, že by cvičila naše armáda útok na české obyvatelstvo. Proč podle tebe se o tom nikde v mainstreamu nepsalo, že se to připravuje toto cvičení? Já jsem o tom nikde nečetl. A proč by měla naše armáda cvičit proti našim lidem? To je potom naprosto stejně, jako já jsem sám na vlastní oči viděl v minulém režimu, jak v Letňanech policejní složky, ty známé červené barety, cvičili útok na DAF, jo, proti lidem. Tak jsme se obloukem vrátili do předlistopadové doby, Petře? Takhle, ono obecně o cvičeních se moc nemluví. Je to v nějakých specializovaných armádních serverech, ale není to v mainstreamu o tom, co se chystá většinou. Když se o tom mluví, tak to bývá spíš proto, že to cvičení má nějaký propagandistický účel, jako když tady byla nějaká, jak se to jmenovalo, jízda vítězů. Ano, nebo, ano, Spaněla, nebo jak mi to říkalo, ano. Jízda čehosi. A fakticky to byla taková jako vítězná vojenská přehlídka, že jezdili američtí vojáci sem a tam, akorát, že to byla vítězná přehlídka bez té bitvy předtím. Mm-hmm. Taková směšná věc to byla. Ale já myslím, že spíš narážíme na to, jak vlastně celé je to směšné a nedostatečné a špatné, protože Evropa je v tuto chvíli přímo napadená, útočí se na řeckou hranici, víme, že Erdogan tam má armádu tak velkou, které by se pravděpodobně dneska nikdo v Evropě nedokázal postavit, a místo toho, aby se tedy honem docvičovali poslední nedostatky, aby bylo možné zachránit aspoň něco, co kdyby toho Erdogana napadlo, třeba ty vojáky opravdu poslat naplno do boje, tak tady se řeší fake news, nebo to, že lidé kritizují vládu. Já myslím, že to ani, nebo že to je spíš taková výpověď o takové totálně degenerovanosti toho systému, který vůbec není schopen si připustit, že někde se děje nějaký problém. Což mimochodem, zase se tím dostáváme zpátky k té epidemii, protože vidíme, že na národní úrovni se ty věci třeba dělají pozdě, dělají se mizerně, trochu skorumpovaně, ale jakž tak se aspoň něco se děje. Ale v Evropě probíhá epidemie a Evropská komise to pravděpodobně ještě nezjistila. A možná to nezjistí ještě několik let. Takže vidíme, že to rozhodování na té úrovni Evropské unie nebo NATO, že je opravdu totálně mimo, totálně degenerované a nemůžeme vůbec nic pozitivního od toho očekávat. Ano, je to pravda. Na druhou stranu se některé kruhy kritizovaly, že se ti migranti nechtějí pouštět do té Evropy. Dokonce jsem slyšel názor nějakých těch sluníčkářů, že jsou to lidé, kteří mají svá práva a oni, že prej se musí rozhodnout svobodně, kde chtějí žít. Jo? Ale tohle to přece je úplně jiná situace, nemyslíš? No, ano a ne. Byl přece schválen pakt o migraci, ke kterému bychom naštěstí nepřistoupili. A skutečně podle toho paktu o migraci může libovolný počet lidí z jakékoliv země přijít kamkoliv, nemusí nic dodržovat a mají na to právo. Takže z hlediska paktu o migraci by skutečně Řekové měli vyklidit hranici a pustit v sobě 3 miliony, 5 milionů, 10 milionů lidí a nechat si svoji zemi zdevastovat. Takhle s tím ten pakt počítá. Ale vedle toho hraje ještě roli další záležitost. A to je to, že většinou v takových situacích ti lidé a ty aparáty dělají to, na co jsou zvyklí. Takže jestliže někdo je zvyklý vydávat prohlášení o právech migrantů, tak bude vydávat to stejné. Jestliže nějaký sluníčkářský novinář je zvyklý neustále psát o tom, jaký to jsou chudáci a jak jsou vykořisťovaní a utlačovaní, no tak chrlí ty stejné články. Jestliže německá premiérka je zvyklá kritizovat jiné evropské země za to, že nejsou dost promigrační, no tak udělá to, na co je zvyklá. Takže se přesně děje to, na co jsou všichni zvyklí, každý opakuje ten svůj rituál a dohromady to nemá žádný význam. Má to význam, protože se sem hrnou všemi možnými cestami a s jediným účelem. Já jsem nedávno četl, to je moje další otázka, že jenom zlomek
procenta migrantů v západní Evropě pracuje. Zlomek procent. To jsou snad, to není ani 1%. Takže ti ostatní západoevropané svojí prací jsou okrádáni státem, protože jim zvyšují daně, aby měli z čeho platit těm migrantům ty velké, poměrně velké dávky. Kam to, Petře, povede? Poslední otázka před přestávkou. Ona je s těmi statistikami trochu problém, protože já vím, kterou statistiku máš na mysli a je asi správná. Na druhou stranu, tužím, že pan Prouza tady před pár dny sdílal jinou statistiku, že prý pracuje 80% migrantů nebo něco takového. A ono to hrozně závisí na tom, jak definujeme práci, jak definujeme migranta a podobně. Nicméně, bez ohledu na tyhle statistiky, je zřejmé, že sociálním systémům v západní Evropě dochází peníze. A že jim ty peníze dochází rychle, nejdramatičtěji to je věc ve Švédsku, které se posunulo od takového, já bych řekl, ráje péče o staré lidi a nezaměstnané a o chudé, tak od tohoto ráje se posunulo k zemi, která vydává žebračenky a kde lidé, kteří si celý život platili sociální pojištění, dneska žijí na ulici a místní úřady o ně nejsou schopni se postarat, protože nemají pro ně ani tu nejlevnější ubytovnu, jako je v Praze někde ubytovat. To Švédsko je takový nejdramatičtější příklad, ale ono neustále ke škrtům v sociálním systému dochází i v Německu, i v dalších zemích. Takže to, že si ty země nemohou dovolit takové masovou migraci, to je zjevné. A přitom ale prohlásila paní vedle sousedka, prezidentová Čaputová, že Slovensko by uživilo klidně 100 000 migrantů. Já si to nemyslím. No, paní prezidentka Čaputová prohlásí všechno, čím jí zaváží její sponzoři. A ten sponzor, ať se tady říkáme cokoliv, to sám řekl do britského Guardianu, koho financuje, řekl to pan Soros, no, tak prostě, že jo, má nějaké zadání, tak to plní. Já jsem taky četl, že pan Soros teďka prohlásil, že další miliardu dolarů věnuje na neziskovkám na propagování sebeurčení správných názorů. To je to samé, jako je u nás Člověk plísní a Lékaři bez hranic a tak dále. To znamená, ty, kteří se snaží o změnu režimu těmi nepolitickými cestami. Co ty na to? Já myslím, že tady už jsme na to narazili a to je v podstatě o tom, co se musí říct každá země, jestli chce být řízena svými občany a svými voliči, nebo jestli pro ní přijatelné, že nějaký cizí miliardář nebo někdo jiný bude určovat politické poměry. Protože jestliže to bude určovat pan Soros, potom proč bychom tady v Čechách měli mít vlastně naše volby, ty jsou zbytečné. Může se to rovnou rozhodnout z Centra otevřené společnosti, nebo z Centra Bildenbergu, nebo nějaké jiné organizace, která má takovou moc. Takže já bych řekl, že tady to není jenom o nějakém jednom miliardáři, je to o tom, jestli vůbec chceme v České republice mít demokratický režim. Tak a my se k tomu ještě po přestávce vrátíme. Teď si dáme 4 hodinku přestávku, pustíme si pár písniček a vážení přátelé, vy potom ve 8:45 budete moc klást panu doktoru Hamplovi otázky přímo na telefonu 731 720 756 a nebo SMS-kami, které konečně už píšete. Takže Petře, my si dáme teď tu přestávku a ve 8:45 nevypínej Skype a my si ve 8:45 začneme zase povídat, ano? Je po přestávce a já volám Petra Hampla. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou, Petře, dobrý večer. Dobrý večer. Vážení přátelé, než dáme prostor vám na vaše dotazy a připomínky, tak mám ještě jednu otázku na Petra Hampla, tak mi to prosím odpuste. Kdyby došlo na slova Angely Merkelové, která prohlásila, že se předpokládá, že by koronavirus mohl napadnout až 57 milionů Němců a úmrtí by šlo do 100 tisíců a totálně by se zavřely hranice mezi evropskými zeměmi, kdyby to takhle dopadlo, tak Česká republika podle ředitele hmotných zásob republiky, jméno mi bohužel vypadlo, máme zásoby na 1,3 dne potravinové,
což by znamenalo, že kdyby zavřeli se při naší absolutní potravinové nedostatečnosti hranice a nedovážely by se potraviny, tak by se druhý den, pokud by byly vykoupeny všechny zásoby, rozvezlo nějaké konzervy na jeden den a potom by tady nastal masakr. Co ty říkáš na to, že jsem od jednoho člověka, vysoce postaveného člověka v minulém režimu, dostal informaci, že v 80. letech jsme měli potravinové zásoby na 4 týdny, teď na 1,3 dny. Ne. Tak co ty na to říkáš? No, já bych řekl, že to je podobné jako s těmi havarijními plány. Také to tehdy bylo ve vším stavu. A teď se ukazuje, a vlastně až když vypukla epidemie, že havarijní plány nejsou, zásoby medicinských pomůcek nejsou, potraviny nejsou, není nic. A nedá se to vlastně dokonce ani pořádně určit, která vláda za to může. Hmm. Protože ono se to tak dělo průběžně. Ono to znovu potvrzuje, že ten stát je v katastrofálním stavu, ale já bych možná řekl, že když se na to podíváme, ono to není jenom o tom, jestli Česká republika v katastrofálním stavu. Ono to ukazuje podle mě spíš, že jsme na takovém něco mezi. Viděli jsme třeba Rusko, které dokázalo velice rychle a efektivně hned v prvních dnech té epidemie se začít bránit, zrušit lety, ano, začít provádět kontroly na hranicích, důsledně karanténu. To, co se mělo dít, takže Rusové toho byli schopni naprosto perfektně. Vidíme některé západoevropské státy, které toho nejsou schopny absolutně vůbec. To rozložené Německo, tam by nešlo o 100 000 mrtvých, ale si o miliony mrtvých. A ani v téhleté situaci, kdy už to začíná se dít, nejsou schopni reagovat. Ale tuším, že Francie na tom není o moc lépe a další státy. A my jsme tak někde uprostřed. Hmm. To znamená, schopnosti nic moc, ale nakonec vidíme, že ta vláda aspoň něco je schopná provádět. Ano, v Itálii na tom je katastrofálně, protože tam už lékaři a vůbec všeobecně zdravotnictví italské rezignovalo na snahu o záchranu života při nakažení starších občanů. Tam už jsou dokonce vytipovaní lékaři, kteří rozhodují o tom, jestli ten člověk bude léčen nebo se nechá umřít. Ti starší lidé nad 75 let mají hold smůlu a to je tragédie. V 21. století, nemyslíš? Samozřejmě. A ono to není jenom o těch starých, ale je to také o tom, že i jednak mezi těmi mladými jsou oběťmi, ale on nezapomínejme, i když člověk projde tou těžkou formou a přežije to, tak taky už může mít třeba doživotně poškozené plíce. Takže ona to není taková legrace, to není jenom o tom procentu mrtvých, je to o těch všech možných komplikacích. Ale pak je tam samozřejmě další věc, že ti Italové, dobře, oni je to chytilo nebo je to postihlo jako první, takže se snad dá trochu omluvit, že nebyli připraveni. Ale Němci měli rozhodně mnohem více času a doteďka nezačali nic dělat. Francouzi měli mnohem více času a podobně. Tak máme tady telefonát, první, slyšíme se, dobrý večer. Ano, slyšíme se. Jo, moment, já si slumím to rádio, ježmere, to jsem zapomněla. No, to by bylo dobré, ano. Omlouvám se. No, a tady je Volníková Brno, Alena. Pane Kapal, já se vrátím k tomu, jak jste mluvili o tom stavu společnosti. Ono to ale souvisí tady s touto situací, bych řekla. A co říkáte na to, slyšíte mě? Ano, posloucháme pozorně. Co říkáte na to, jak jsem se dočetla dneska na internetu, jak se sebe vraždil ten multimilionář nebo miliardář Uhlobaron Staněk? Ano. Ne, Štěpánek, Štěpánek. Štěpánek. Údajně oni o něm mluvili jako dobře, že to byl patriot, jakoby, a že se snažil to vést dobře a dělat pro lidi a tak, a že prostě na něho dolíhá, že čím dál menší zisky a tak dále. A tak to ukončení té uhelné energetiky, jo, tak se za sebe vraždil. Takže to prostě, co na to říkáte, prostě, no. Já děkuji. Prosím, nechám odpovídat pana doktora Hampla. Ano, děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak ono, samozřejmě pokaždé, když někdo spáchá sebevraždu, tak je to tragédie. Ať bohatý nebo chudý. A samozřejmě to tak, že obecně platí, že spíše lidé, kteří jsou v nějakých problémech, mají tendenci takové věci dělat, než ti, kdo jsou na tom po všech stránkách dobře.
A myslím, že pan Štěpánek, i když se třeba v jeho oboru nedařilo tolik, tak mu asi nehrozilo, takže by nějak výrazně schudnul, nebo se nebyl bezdomovec, nebo něco takového. Takže já si myslím, že tohle je taková asi spíš osobní záležitost. Já samozřejmě nevím nic o jeho vztazích, o jeho přemýšlení, ale nespojoval bych to s tím, že jsou nějaké trendy v energetice. Já jsem taky četl, že on další dobu propadal velmi těžkým stavům deprese. Nevím, taky to nedokážu hodnotit. Tak. Ale možná jenom jako na tom takové připomenutí, že ani postavení a vynikající peníze a blahobyt člověka neuchrání před tím, aby byl nešťastný nebo měl problémy. Vis Karel Svoboda, že? Ano. Tak jdeme k SMS. První SMS. Zdravím pane Kapale a zdravím pane Hample a posluchače. Jirka z Varů se ptá. Něco ke koronaviru a prázdným legálům s potravinami. Češi jsou o krok pozadu. Dnes je aktuální již nákup zbraní k ochraně nakoupených potravin. A to se vztahuje k tomu, co jsem tam říkal o té nedostatečnosti hmotných zásob. To znamená, ta otázka je v podstatě o tom, jestli se tady na území České republiky zhroutí společenský řád, jestli policie přestane fungovat a jestli se propadneme do nějakého rabování řadících band a podobně. Můj odhad je, že teď ještě nikoliv. A sice vycházím z toho, že pokud se takové věci dějí, a oni se občas dějí, tak se nedějí jako důsledek epidemii, ale jako důsledek jiných událostí. Ano, ty události si popisoval velice dobře v Prolomení hradeb. Já už se těším na ten druhý díl. A teď máme další telefonát. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Hampel. U telefonu Mirek Suchopář z Felberku. My jste se bavili o stavu společnosti. Já bych měl otázku z trochu jiného soudku, ale ono to do sebe trochu zapadá. A sice v tom smyslu, že naši lidé jezdějí pravidelně k sudeťákům. A já se snažím pochopit jejich motivaci. A proto se ptám, jestli byste mi mohli nějak vysvětlit, co je k tomu vede ty naše lidi, že se kamarádi nebo prostě spolupracují se spolkem, který založili bývalí nacisté. A jestli ještě můžu mít jednu takovou malinkou poznámku, bavili jste se tam o tom viru, já teda žiju ve Schwarzwaldu, tady je zatím relativně poměrně klid, sice jsou teda ty lékárny trošku plnější, to je pravda, ale zatím se myslím chovají tady místní lidé celkem racionálně. A co se týče migrantů, poslední věta, jako já mám pocit, že se Němci formujou a začíná mi Německo připomínat sopku, kde nahoře je klid a druhé to bublá, a to teda moc. Děkuju pěkně, pánové, smekám před vámi, hezký a příjemný večer přeju, naschledanou. Naschledanou a pan doktor Hampl odpoví. Tak já bych tu otázku o těch českých exponentech sudeckých Němců nebo sudeckých spolků, trochu bych ji otočil a podíval se na to z druhé strany. Představte si, že žijete třeba někdy v Bavorsku, jste představitelem nějakého sudeto německého spolku a víte, že jsou tady ve hře nějaké obrovské majetkové přesuny. Ale naprosto obrovské majetkové přesuny. No tak potom logicky jedna z prvních věcí, které uděláte, je to, že si v té zemi, na kterou cílíte, v té podmaněné zemi, že si tam najdete nějaké svoje agenty nebo exponenty nebo někoho, kdo bude hájit vaše zájmy a že je prostě podplatíte. A když máte dost peněz, tak určitě někoho takového najdete, kdo se podplatit nechá. A když to nebude stačit, tak přidáte peníze. Takhle to chodí. Takže nedivme se tomu, je to normální vzhledem k tomu, co probíhá. To, co není normální, je to, že je nějaká země, v tom je Česká republika, kde se ví, že jsou tady lidé napojení na tyhle ty spolky a ti lidé nejen, že nejsou ve vězení, ale jim dokonce umožněno pokračovat v politické činnosti. To normální není. Jasně, já bych jenom dodal a doplňuji otázku, jak se máme dívat na ty naše politiky, kteří se právě tam s nimi paktují, pan Herman, Halík, Bělobrádek, paní Marksová a další, kteří se nazývají meine liebe Freunde. Já si myslím, že to jsou normálně lidé, kteří jsou na prodej. Tak kdybychom byli o něco bohatší, mohli bychom udělat sbírku nebo si našetřit a mohli bychom si je koupit a tady by nám se zatancovali, nebo bychom, kdybychom byli zlomyslní, tak bychom je přinutili, aby zatancovali na hatí, nebo já nevím co. To je prostě úplně jedno, to jsou opravdu prostě jenom
produkty, které se normálně kupují. Nic jiného. Jasný. Tak další SMS-ka. Má tady jenom dvě krátké poznámky. Spousta těch nepříjemně nejzkušenějších a nezadaných po 50 je na alternativě. Takže vše špatné je i pro něco dobré, pro naši stranu barikády. To, že ti starší lidé jsou spíš u nás teda, než u sluníčkářů. A druhá poznámka, čísla o smrtnosti jsou zkreslená, neboť lékaři při nedostatku různých kapacit postupují jak ve válce. Upřednostňují ty, kteří mají větší šanci přežít, tedy ty mladší, čím se zvyšuje smrtnost těch nejstarších. Myslím třeba současnou Itálii nebo Čínu v počátcích. Ne zatím v Čechách. Jen aby si mladí nemysleli, že se jich to netýká. Je třeba stát v současné době jednoznačně za vládou i přes ty průsery s respirátory. Nikdo není dokonalý. Zdravím oba a díky, Petr z Dětkasu. Tak Petře, co k tomu říkáš? Já s tím souhlasím a je dobré, že to tady bylo připomenuto. Protože já sám taky nejsem biolog ani lékař, mám to jenom načteno a jednak je pravda, že ty statistické údaje o koronaviru, které přicházejí, se od sebe liší. Pravděpodobně asi v každé zemi mají jinou metodiku. Možná dokonce v každé nemocnici mají trochu jinou metodiku, jsou v tom zmatky. Takže je musíme brát spíš jako přibližné. Ale potom, co hraje roli a to, co si myslím, ti lidé, kteří dneska tak nadávají na ty opatření, co si neuvědomují, že oni celé říkají, je tam smrtelnost jenom, já nevím, 1%, 2% nebo něco takového, to není moc. Ale, a ty to srovnávají s různými chřipkami a podobně, ale oni si neuvědomují, že to je 1% za předpokladu, že se všem těm postiženým těžkou formou dostane dobré lékařské péče, včetně kyslíku. Hmm. A pokud by se stalo to, co se stalo v té Itálii, že těch nakažených je více, než kolik je kapacita těch specializovaných nemocničních lůžek, tak potom se stane to, že pochopitelně umírá ne 1%, ale klidně 10%, protože umírají vlastně na nedostatek péče. Jasný. Já jenom podotýkám, že u nás zatím nezemřel ani jeden pacient. Máme jich 109 zatím, podle posledních zpráv. Zatím ani jeden, ale zase je to exponenciální funkce a my jsme úplně na začátku té funkce. Takže počítejme, že to bude velmi rychle narůstat. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho hosta. Vrátím se k vašemu původnímu tématu morálka mládeže, jenom ve zkratce. Prosím vás, jak můžeme chtět od mládeže a od studentů, kteří jako se dostali na vysoké škole, mají přednášející, jako je paní Šiklová, která veřejně na svých vystoupeních prohlašovala, že rodiče nemají právo a nemají nárok na to, aby měli vynucovali po dětech úctu, ano, a aby měli jako ohleduplnost dětí k rodičům, že mládež je taková, jaká je, že žijí a že rodiče mají tendenci se obracet do minulosti, zatímco mladé musíme nechat do budoucnosti. V tom je ten velký rozdíl, že vlastně tam vzniká ten konflikt. Další věc, kterou je, prosím vás, já jsem vám to jednou posílala mailem. Měla jsem zajímavý na YouTube, byl to pořad místem války Evropa, hovořil tam George Friedman, který kromě jiného, to je důležité se na to podívat, že já jsem nehlasovala pro vstup do Evropy z toho důvodu, že rodina byla jako kdysi v odboji a podobně, tak jsme předpokládali, co by se mohlo stát. Ale to je jiná věc. Ale tam dokonce řekl, jak zničit společnost invazivně, se zaměřit na mládež a řekl, stačí drogy, finance, představa násilí a společnost se rozpadne sama. To jsou teda momenty. A na ten koronavir a tady na to násilí bych jenom řekla jeden citát moudrého pana Seneky, který řekl, že lidi je nutno se bát, až nemají co ztratit. A bohužel u nás ještě hodně lidí, kteří si hrabou do těch horních 10 000, což nemá s první republikou vůbec nic společnost, protože opravdu byla elita. Dneska je to, já to řeknu vulgárně, povl, který se do té elity snaží dostat nebo ze sebe elitu dělat. A v tom je ta tragédie toho našeho národa.
že a to, co říkáte, že se znovu lidé obrací právě k fašismu, ale nemyslím v té pravé podstatě, ale že koketují s nacismem, který vlastně tam stále dříme, kde si za hranicema, a že to ještě podporuje a dávají to jako k dobru, tak to je to neštěstí, co tady tuto zemi provází. Ano? Mm-hmm. A poslední věc, když vláda udělala, jak říkal váš pan host, vláda udělala opatření, ano, není to v pořádku to, co, že nemáme zásoby, že jsme všechno rozbili, co bylo, co za něco stálo, jsme rozmetali po té revoluci. Jakoby. Takže dnes nemáme nic, a když ta vláda se aspoň snaží z toho minima, co má něco dělat, tak mě dovede úplně vytočit, když takový Niman Rušínský kritizuje vládu, uráží a chová se naprosto, bych řekla, nezodpovědně, a demu tady ukazuje, že je s jeho tátou nemá vůbec nic společného. To byl skutečný hrst, toto je jenom principál myslící na peníze. A pokud má problém, že peníze nebudou, je 200 tisíc volných míst. Spousta lidí s vysokoškolským vzděláním musí dělat místa i pracovat na místech, která jsou menší nebo nižší kategorie než jejich vzdělání. Tak ať se zařadí. A přeju vám krásný den a opravdu, pokud můžete, podívejte se na ten, bylo to v roce 2016, místem války Evropa. Hodně lidem to otevře oči. Pěkný večer a děkuji za pořad. Naschledanou. Naschledanou. Tak Petře. Já jsem shodou okolností dneska psal na Twitter, pokud teď divadelníci a další nemají co dělat, protože jim lidé nechodí na představení, no tak jsou tady volná místa na stavbách, jsou tady volná místa v zemědělství, co jim brání se na 20 měsíce živit něčím takovým. A připomínám, není to přece nic, co by mělo být pokládáno za nečestné, nebo špatné, nebo podřadné. I takový vynálezci jako Nikola Tesla, který zrovna neměl projekt, tak si přivydělával jako krumpáč. Teda jako kopáč s krumpáčem. Normálně byl ve výkopech. Takže proč by páni divadelníci měli být něco jiného? Já si naopak myslím, že by jim to velice prospělo i pro jejich tvorbu, i pro to, aby se tak nějak lépe dívali na svět. Já bych jenom dodal, že George Friedman je známá osobnost a jenom v podstatě on parafrázoval to, co řekl už za třetí německé říše vůdce mládeže Baldur von Schirach při schůzce s Adolfem Hitlerem z počátku jeho vlády, ještě před válkou. Dejte mi německou mládež a za 5 let máme národ nacistů. To je přesně ono. Když se zničit stát, znič mládež, protože to je budoucnost. Je to tak? Je to tak, ale já bych k tomu ještě jednu věc dodal. A sice ono je svým způsobem logické, že ti, kdo chtějí prosadit nějakou novou myšlenku, která je ještě úplně bláznivá, takže ti lidé s normální životní zkušeností by to velmi rychle zavrhli, tak se pochopitelně zaměří na ty mladé, neskušené. To je svým způsobem normální. To, co mě tady ještě mrzí navíc, je, že to je doprovázeno tím, že vyvolávána taková opravdu emotivní nenávist, že ti mladí jsou vedeni k tomu, aby neprokazovali ani takové jako základní úctu, základní slušnost, aby, jo, základní morálku. To je něco, co podle mě by ani být nemuselo. Ale to je všechno vedený snahou, aby se bílá evropská rasa nemnožila. My to vidíme ve Spojených státech, kde v podstatě ty rodiny nefungují a ty děti si tam mohou dělat, co chtějí, a ty rodiče vedení v podstatě půdem sebezáchovy je po tom, co je živý na konec té střední, jak oni tomu říkají, školy, to je ty jejich high school, tak je potom vykopnovat, si žijou podle svého. My tady to máme zatím jinak nastavené. My tady máme spoustu mamánků, kteří jim je 35, 40, ale furt jsou doma a maminka se o nich stará. Tak ono to je taky spojený s tím nedostupností bydlení, že jo? Ono všechno souvisí se vším, že jo, Petře? Ano, ale zase bych se vrátil k tomu, k čemu jsme úplně začínali před tou nějakou hodinu a půl, a sice, že je to různé v různých sociálních vrstvách. Mezi mladými dělníky není tak moc mamánků. Mezi mladými řemeslníky taky ne. Je to pravda. Ale mezi mladými produktovými manažery nebo mezi mladými novináři, tam ano, tam by se to mohlo štosovat. Ano, je to pravda. Totiž oni ti
lidi, co chodí na to, ty účetní, ty dělnické profese, tak oni jsou mnohem více připravení pro život a na život, než tato skupina lidí, která se chce dostat do těch elit. Tak, vemu další SMS-ku. Zdravím vás a vašeho hosta a posluchače Slobodného rádia. Nezdá se vám, že pokus o soud s paní Maříkovou je pokusem, že pokud by to vyšlo u ní, potom by to bylo možno praktikovat i u ostatních občanů, ptá se Václav z Plzně. Rozhodně ano. A ono fakticky už to aplikováno je. Lidi, kteří se dostali před soud, nebo nedostali před soud, ale bylo proti něm jenom vedeno trestní stíhání za to, že vyjádřili někdy na Facebooku ano. nějaký názor, se kterým vláda nesouhlasí. Takových lidí už jsou tady dnes stovky, možná tisíce. A ono mnohdy je to i tak, že policie ví, že fakticky nedokáže prosadit těch odsouzení, že to není dost vážné, ale taky aspoň tak povotahují a šikanují, že musí chodit na různé výslechy a pořád jim něco hrozí, jenom aby jim strpčili život. Ano. Takže v tomhle smyslu si myslím, že skutečně ten zákrok proti paní poslankyni Maříkové má i takový, jako má mít takový zastrašující účinek pro celé obyvatelstvo. Podívejte se, já ministr vnitra si můžu dovolit úplně cokoliv. A ani poslankyně předem není chráněna. A v tomhle aspektu připomínám takovou věc, která se dneska objevila ve zpravodajství a možná i posluchači si nevšimli pořádně. A sice, že pan Hamáček dnes přišel s tím, že by se mělo vyhlásit nějaké speciální stanné právo, ale bylo to tak, jako v takovém režimu, že on jako ministr vnitra by získal naprosto mimořádné pravomoci. Ano. A já si tak říkám, k čemu by asi pan Hamáček použil, jestli by to ve prospěch téhle země. Ano, já jsem dneska četl, že se strašně pan Hamáček rozčiluje, že to premiér nevyhlásí. A když jsem ten článek četl, tak jsem řekl, asi ví proč. Ano, je to tak. Je to tak. Tady dává návrh Soňa Zikmundová, co s těm hercům píše, je ideální doba na sázení stromků v lese, když máme toho kůrovce, že? Tady by se herci na čerstvém vzduchu mohli věnovat bohulibé ekologické činnosti a zároveň prospět svému zdraví, jak fyzickému, tak i mentálnímu. Já si myslím, že k tomu není co dodat. Přesně tak. Tak tady další. Zdravím, útok na poslankyni je aktem osobním sty poškození SPD. Nemyslíte, že primárně jde o signál do společnosti? Nekritizujte migraci, držte huby a krok, jinak budete stíháni policií. Strach je dobrý žalářník, píše posluchač Jan. Já nevím, jestli primárně, ale rozhodně to hraje roli. A my jsme to už teď před chvíli jsme se to odkli. Jednoznačně ano, pan posluchač má pravdu. Já bych tomu ještě dodal, že pokud by sněmovna paní poslankyni nevydala, tak podle platné legislativy ta policie si může počkat, až nebude mít poslaneckou imunitu a pak ji může klidně a normálně zažalovat a stíhat. A já taky připomenu, že ono to ještě nemusí znamenat, že se dostane před soud, protože ono hodně těch případů je takových, že policie, když to teda konečně po těch letech vyšetřování přinese k soudu, tak soudce řekne, že to je něco tak slabého, že se tím vůbec nebude zabývat. Což si myslím, že by asi byl tenhle případ nakonec. Ale podívejme se na příklad premiéra Andreje Babiše. Sám státní zástupce po dvou letech prostudování 10 000 stran protokolů a spisového materiálu uznal, že není důvod stíhat Andreje Babiše, premiéra České republiky, řádně zvoleného v demokratických volbách, za porušení jakéhokoliv zákona v této republiky. A co Příš udělal? Na nátlak neziskovek a demobloku, co udělal? Podle mého názoru, řekl bych, skorumpovaný nejvyšší státní zástupce Zeman. Zrušil toto rozhodnutí a znovu to dal do běhu, to stíhání. Tak kde to jsme, Petře? Já popravdě nedokážu říct, jestli pan Zeman je nebo není zkorumpovaný, já o něm zase nevím dost. Nicméně zcela zřetelně se tady stalo, že jednal pod nátlakem nikoli v ulice, ale pod nátlakem těch neziskovek. A zase my jsme to už zmiňovali,
režim, ve kterém nerozhodují voliči, ale režim, ve kterém rozhodují tady nějaké zájmové organizace financované ze zahraničí, to přece není režim demokratický. Přesně a tak. Voliči k tomu řekli svoje jasně, voliči věděli, o co šlo v Čapím hnízdě a přesto panu Babišovi dávají důvěru, takže není to řešit. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, dobrý večer, pane Ampl, Standa Plus České Budějovice. Já vás poslouchám v začátku a chtěl bych říct jenom takovou vsuvku rychlou. Já jsem se teď na nějaké doporučení stáhnul, nebo jsem se podíval na film Černobyl. HBO to dělali 50-minutový díly, je to 5 dílů. Je to pěkně zpracovaný a já mám i knížku o tom, takže to budu sledovat. A já právě jsem tam viděl to, v tom seriál, nebo ten film byl o tom, jak neschopnost a totální neschopnost vedoucích lidí a všech těch, co tam byli, zapříčinili tu strašnou nehodu. A já už jsem to dneska říkal taky jako kamarádům, takže mi připomíná Evropská unie Černobyl 2 hodiny před výbuchem. Prostě totální, jo, protože teď je tady zpráva z řeckých hranic, kdy turecký stíhačky lítají do vzdušního prostoru Řecka a jakoby se tam snaží napadat ty řecký vrtulníky a potom je ticho. To jsem tady našel od pana Davida, europoslance, zprávu na Facebooku. Takže vlastně ve finále asi nás čeká velká tragédie. Už to asi neukočíluje. Takže vám přeju pěkný večer a všechno dobré. Díky, nashledanou. Tak Petře, prosím. Já si myslím, že tady asi moc k tomu není co říct. To je možná pro nějakého vojenského stratega otázka, co se teď bude přesně dít na té hranici. Já jenom upozorním na to, že tak, jak celý ten případ začal, tak si myslím, že Turci vůbec nepočítali s možností, že Řekové budou tu svoji hranici opravdu hájet. Nepočítali. Já tohle to říkám na základě toho, že oni existují nějaké vojenské učebnice, jak organizovat proud migrantů, které jednu z nich mám shodou okolností načtenou. Takže je opravdu vidět, že ti Erdoganovi strategové postupovali naprosto, naprosto přesně podle té učebnice. A ta učebnice, nebo podle nějaké podobné učebnice možná. A tyhle ty učebnice vůbec nepočítají s možností, že by někdo ty hranice opravdu hájil. Takže oni jsou teď asi v takové situaci bezradní, neví co. A samozřejmě je to obrovské riziko, že se tam může stát cokoliv, včetně otevřené války. Ano, ano, tam už konec konců ta válka mezi Řeckem a Tureckem byla, když se jednalo o Kypr, že? A jinak, vážení přátelé, o tomto a o jiných věcech se budu bavit v úterý s panem vojenským analytikem Martinem Kollerem. Takže to bude ten pravý člověk, který by nám toto mohl vysvětlit. Tak další dotaz. Zdravím do studia. Jaký názor máte na ten nechutný cirkus, který se odehrál při volbě Rady ČT tento týden? Jaký názor máte na 3 zvolené členy, kteří byli zvoleni již v prvním kole? Myslíte si, že má šanci v druhém kole paní Lipovská a Veselý? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání píše paní Hana z Čech, z jižních Čech. Ono tady zaznělo slovo nechutný cirkus, tak tím je asi to hodnocení dáno. Já s tím souhlasím a zase jenom říkám, neděžme se. V České televizi je více než 5 miliard korun ročně. Podstatná část těch peněz je rozkradená a pan ředitel Dvořák už se ani nenamáhá nějak skrývat, že ty peníze rozkrádá, okázale zadává zakázky svým vlastním firmám, vyvádí 100 miliony úplně v pohodě. A teď by tedy hrozilo, že o tenhle ten obrovský balík peněz někdo přijde. No, teď jako kvůli miliardám ročně to už stojí za to, aby se vraždilo nebo cokoliv dělalo. To jsou tak obrovské peníze. Navíc je dost možné, že pan Dvořák v tom nejede sám a že jsou za ním ještě nějací další lidé. Takže i když pomineme ty všechny politické záležitosti a řekněme otázku propagandy a otázku dopadů na český veřejný život, tak jenom ty peníze, které se tam teď kradou, jsou tak obrovské, že můžeme počítat, že ta parta kolem pana Dvořáka udělá naprosto cokoliv, aby zabránila jeho odvolání. Ona ta parta čítá 15 lidí. Tady to řekl Tomio Okamura. A aby si je pan Dvořák opravdu zavázal,
tak z našich peněz, z peněz všech koncesionářů, těmto 15 lidem rozdělil 46,5 milionu korun jako mimořádné odměny. Takže to je vypovídající o všem, že? Aniž to je jenom nepatrný zlomek těch peněz, které tam má. Ano, je to nepatrný zlomek, protože oni i s reklamama mají 7 miliard korun ročně. To je ohromná částka. Tak a co se týče těch druhé části otázky, jestli si myslíme, že bude zvolen ve druhém kole paní Lipovská a Xaver Veselý. Tak tohle je... Tak já to zkusím tipnout. A je to opravdu jenom hádání teď. A já si tipuji, že paní Lipovská zvolena bude a pan Xaver Veselý ne. A sice z toho důvodu, že jméno pana Xavera je teď v české televizi takové jako ještě víc kontroverzní a že ještě víc nenáviděný. Ale s těma to dopadne jinak. Na druhou stranu já mám obavy, Petře, i o paní Lipovskou, protože je to ekonomka, která tam byla nominovaná především proto, aby viděla pod prsty těch finančních toků. A z pozice členky rady České televize by na to měla právo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zatím... Uvidíme, ale já zrovna tohle to bych asi v tuto chvíli neviděl tak fatální, protože to, že pan Dvořák vezme zakázku za stovky milionů a bez výběrového řízení tu zakázku přidělí své vlastní firmě, a to se tam opravdu dělo takové věci. Ano, ano. Nebo děje. No tak na to člověk nemusí být věhlasný ekonom, aby viděl, že to je úplně. Děte svinstvo, že jo. Nakonec viděli jsme to už z počátku na televizi Barandov, když ještě byla dobrá, tak v tom pořadu o té české televize, jak tam podle zákona 106 má právo každý občan nahlížet do těch účtů, včetně smluv a částek, pokud je to z veřejných peněz hrazeno, což Česká televize je, a oni tam v podstatě všechno podstatné začernili, tudíž nebylo dodrženo znění zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, tam to ukázal na obrazovce pan Soukup, a přesto orgány činné v trestním řízení toto flagrantní porušení zákonů České republiky nevyšetřovaly. Mně se zase tohleto nezdá divné. Vychází to z toho, jakou obrovskou moc Česká televize má. Ano. A... Když si představím, že je někdo navíc, jako že bych byl já bych to asi třeba, nebo nevím, ale když si představím situaci toho policisty, který má něco vyšetřovat, a ví, že když to bude rýpat, tak druhý den může být ve vysílání České televize klidně za 2 hodiny jenom o něm a o tom, jaký on je bídák a gauner a jak ho mohou úplně znectít a zničit mu život a zničit život jeho blízkým. No tak chápu, že je velice obtížné, aby se našeho policista, který do tohohle půjde. Je to pravda, protože Česká televize má ohromnou moc a je potřeba, opravdu je potřeba si zvolit takové poslance, který by do toho šlápli. Andrej Babiš se toho viditelně bál, protože měl velikou šanci neschválit dvě výroční zprávy a podle zákona, kdyby neschválila poslanecká sněmovna tyto dvě výroční zprávy, tak by padla to vedení České televize a mohlo by se to změnit. Jenomže Andrej Babiš tu odvahu neměl a doporučil svým poslancům, kteří jsou rozhodující ve sněmovně, aby tu zprávu, obě dvě ty zprávy schválili, odsouhlasili. No a tak jediná, kdo byl proti této zprávě, byla celá SPD a dva poslanci Trikolory, myslím, že Václav Klaus mladší a ta paní, já nevím, jak se jmenuje ta druhá paní. Zahradníková. Zahradníková, tak. Všichni ostatní tu zprávu schválili. Tak další SMS-ka. Zdravím do studia i posluchače. K těm lyžařům. Kdo z nedbalosti způsobí nebo zvýší nebezpečí zavlečení nebo rozšíření nakažlivé nemoci u lidí, bude potrestán odnětím svobody až na 1 rok, zákazem činnosti nebo propadnutím věci. Je to paragraf 153 trestního zákona. Nějak jsem nezaznamenal, že by to někdo těm lidem připomínal. Co si o tom myslíte vy? Zdraví Vicky. Já si myslím, že jedna věc je, co je zapsáno v zákoně. Druhá věc je, jestli státní zastupitelství
bude mít chuť to vymáhat a jak se budou chovat soudy. Takže dokud to nevíme, tak nám ta zákonná formulace není splatná. A já to ještě doplním, Petře, jak známo, a je tady mnoho a mnoho případů, tak ta soudcovská mafie funguje po řadu desetiletí pořád stejně. Tady není vymahatelnost práva, padni komu padni, tady není ani dodržování práva a zákonů, a to už ani nemluvím o spravedlnosti. A dokud se toto nezmění, tak se nemůžeme divit, že se nenaplňují ani jasné zákonné paragrafy. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Tak další SMS-ku. Dobrý den, rád bych se vás zeptal ohledně spolku Milion chlívek pro Brusel. Většina spolužáků tento spolek uznává, ačkoliv oni nepodporují demokracii, ale Brusel. Též mě tvrdí, že prý Babiš porušuje zákony. Myslíte si, že mají tyto demonstrace smysl? Píše Ondra, 12 let. Ondro, zdravím a gratuluju k tomu, že ve svém věku posloucháš i Svobodné rádio. V tvém věku to poslouchá opravdu, opravdu málo, málo lidí, starých jako ty. Tak, Petře, prosím. Jestli ty demonstrace mají smysl. Tak. Demonstrace podle mě naprosto perfektně plní ten účel, ke kterému jsou svolávány. A tím základním účelem je, aby pan Minář a pár dalších nemuseli chodit do práce, tak to je perfektně splněno. A potom to samozřejmě také má ten účel, aby pár hvězdiček se mohlo ukázat na obrazovce a na základě toho pak dostávat zakázky od České televize a peníze z různých grantů. A to taky perfektně splňuje. Ano, jo. Ano. Takže proč být proti tomu, když to všem splnilo to, co vlastně mělo dělat. A jinak k těm spolužákům nebo obecně k lidem, kteří tam chodí, já ty lidi úplně nezavrhuju. Protože myslím, že řada z nich jsou opravdu poctiví lidé, oni jsou jenom tak celkově nešťastní z té situace, která tady je, nerozumí tomu pořádně, a když jim někdo ukáže ten náhradní terč a řekne jim, podívej se, tady ten premiér za to může, on zavinil to, že celkově je celá Evropa v takovém neuspokojivém stavu, no tak někteří z nich prostě na to slyší a jdou tam. Protože si neopatří informace. Ano, přesně tak. Tak. A jinak, co se týče toho dotazu, že jestli Babiš porušuje zákony, já jsem přesvědčen, že Babiš je velmi bohatý člověk, je to druhý nejbohatší člověk v republice po panu Kellnerovi a má kolem sebe špičkové právníky, kteří mu určitě říkají, jak se má chovat, co má dělat, tak, aby ty zákony neporušoval. Proto jsem taky přesvědčen, že i přes znovu zavedení trestního stíhání pana Babiše panem nejvyšším státním zástupcem povede k naprosto stejnému výsledku jako to první. Ale znova opakuji, nejsem příznivcem pana Babiše. Já se domnívám, že pan Babiš je pro Českou republiku, řekl bych, v současné době potřebný, ale jinak mu na Češích a na národu nezáleží. Na druhou stranu, Petře, co říkáš tomu, jak jsem se včera dozvěděl o Tomia Okamury, který dostal materiály z vlády jako místopředseda poslanecké sněmovny, že hospodaření České republiky za první dva měsíce, leden, únor, bylo nejvíc deficitní od samostatného existence České republiky, tedy od roku 1993. Já jsem tuhle tu informaci slyšel, ale k tomu, abych to dokázal nějak blíže komentovat, potřeboval bych vědět víc a možná, že bych dokonce ani jako neekonom v tom nedokázal v těch dokumentech všechno vyčíst. Mm-hmm. Protože ono je to obviněno řadou vnějších okolností, například tím, v jakých dávkách chodí peníze z Evropské unie, které my tam posíláme, oni nám pak něco posílají naspátek. A když jsou měsíce, kdy přijde velký balík peněz, tak se náš rozpočet je do zisku. Když je zrovna měsíc, kdy nic nepřijde, je ten rozpočet více deficitní. Takže třeba nevím, jak to tohle ovlivnilo. A to určitě tam jsou i nějaké další věci. Jenom bych k tomu řekl, že mám za to, že teď v téhle chvíli, kdy nám tady začíná epidemie a zároveň se co si děje na jižních hranicích Evropské unie nebo jižních hranicích schengenského prostoru, kdy za pár týdnů
v tom krajním případě ta vlna může být u nás. Že v takovém případě bychom měli se snažit svého premiéra aspoň dočasně podporovat a mohl dělat svoji práci a nechat tyhle ty věci kolem rozpočtu na později. Já jsem přesvědčen o tom, že ať už je Andrej Babiš jako premiér jakýkoliv, tak mu musíme všichni přiznat, že nepodléhá tlaku Angely Merkelové Evropské unie a nenacpal sem tolik migrantů, protože tady jsou, co si budeme zastírat, ale tolik migrantů, jak Evropská unie chce a jak si to na rozdíl od Babiše přeje slovenská prezidentka Čaputová. Takže toto, ano, máš pravdu, v tuto dobu by měl stát národ za svým premiérem bez ohledu na politické rozdílné názory. Tak zdravím vás oba do studia. Koronavir už má u nás první oběť. Jedí babča z Prahy. Spadl na ní ve špajzu z regálu nasyslený balík mouky, který si tam naskládala. To je vtip, píše Fanda. Takže díky za... A to je zase, Petře, co říkáš tomu, že Češi, i když jim je nejhůř, tak nestrácí humor a dělají vtipy i na takovou vážnou věc? Já si myslím, že to je znamenité. Jednak samozřejmě se potom ty věci lépe snáší, ale on ten humor také hraje tu roli, že do značné míry překonává napětí a bariéry mezi lidmi. I lidé, kteří mají opačné názory, pokud jsou schopni společně zažertovat, vždycky je to lepší. Je to tak. A protože máme těsně před 9, tak si vám asi pravděpodobně poslední dotaz a omlouvám se, že jsme nezali všechny, ale zase jich je jako při každém pořadu hodně. Tolik, že to nestačíme. Pane Kapole, pozor na Hamáčka. Jsou to pokusy zajistit si pozici při prosazování nového branného zákona. Je požadavek na 100 000 branců i žen. Mají být použití jako berenidlo na Rusko s tím, že byli obětování. Slyšeli jste o tom? Děkuji, Jana. Petře, nejdřív ty, potom se k tomu vyjádřím taky. Já o téhle té konkrétní věci nevím, ale přiznám se, že pokaždé, když slyším o tom, že pan Hamáček chystá nějakou ničemnost, tak na základě toho, jak dlouho už je v politice, jak se dosud choval, tak má tendenci tomu věřit a ono, že se to velmi často potvrdí. Tak já bych dodal k tomu pár informací. Nový návrh nebo nový branný zákon vypracoval ještě ministr Stropnický, ministr obrany, který opravdu povinnost nastoupit na povolávací rozkaz dává všem občanům a všem občankám, občanům do 60, občankám do 50 let i ženám. A tak to je jeden fakt. To, že to zatím není udělané, protože on to chtěl udělat, Stropnický, takovou zkušební mobilizaci, ale bylo mu to rozmluveno, protože ani nebylo kam ty lidi umístit, nejsou kasárna, nevědí, kam by přišli a tak dále, protože ty mobilizační příkazy, které měli, tak už jsou v podstatě nesmysl, protože ty kasárna nejsou. A na druhé straně tady existuje vojenská doktrína Steel Rose, která opravdu počítá s tím, že při vypuknutí konfliktu Spojených států NATO s Ruskou federací by z České republiky do první linie mělo být nasazeno 70 000 lidí a to do 24 hodin. Na této doktríně je nejzávažnější to, že si ní vůbec není počítáno s trénem, se zdravotnictvím, takže jsou ti lidé dopředu obětováni. Trén znamená zázemí. Takže ano, to je v této doktríně, paní posluchačka, to slyšela dobře. Tak ještě máme takovou ještě jednu otázku. Dobrý večer, pane Kapole a pane Hample. Pane Hample, mám od vás koupenou knížku Poctivost a kreativita i svěnováním, kde jste mi napsal, držte se. Zatím jsem četla jen úvod a první kapitolu. I tak mohu konstatovat, že máte absolutní pravdu. Četla jsem i prolomení hradeb. Chci se zeptat, vidíte aspoň nějaké světýlko na konci tunelu? A držte se.
píše Magda z Prahy. Já si myslím, že určitě tady určitě světýlko je. Já jsem na konci Promeň hrade napsal, že naděje je spojená s tím, že jak postupuje ta dekadence nebo to hroucení společnosti a ten rozklad, jak jsme dneska o tom mluvili, že postupuje nerovnoměrně. Že ta vládnoucí vrstva nebo ta nejvyšší vrstva se rozkládá rychleji než zbytek společnosti, takže dříve či později musí přijít okamžik, kdy už nebude schopna ani s těmi svými obrovskými penězi a obrovským propagandistickým aparátem udržet zbytek společnosti v poslušnosti. A myslím, že tohle to se přesně plní, jenom se to plní daleko rychleji, než já jsem si uměl představit. A na čem je to asi nejlépe vidět, je ten nový zelený úděl. To, kde to opravdu vypadá, že oni jsou už v tuto chvíli tak degenerovaní a tak hloupí, že jsou schopni zničit ekonomiky svých vlastních zemí, včetně toho, že pak ty ekonomiky už nebudou schopny ani je samotné financovat. A oni vůbec ani nejsou schopni si to uvědomit. Tak daleko už ten jejich rozklad došel. Takže je to rychlejší a rychlejší v řádu ne desítek let, ale jednotek roku. Tak a navíc jenom bych připomněl slova, co nám říkal náš posluchač na začátku této druhé hodiny vysílání o tom Německu, že to je jako sopka, že na povrchu je sice jako vyklid, ale vevnitř je to bublá. A já jsem z toho vydedukoval, že je jenom otázka času, kdy to tam bouchne, protože ti lidé tam toho musí mít dost. Stejná situace je například ve Francii, to máme taky informace takové. Takže uvidíme, přesně si to Pepře popsal, že to nebude na desítky let, ale v řádu let, je jednotlivých roků. Takže uvidíme. Ale každopádně si také v té knížce Podlobení hradeb napsal, že se nedomnívá, že to bude klidnou formou, ale že to bude krvavé. Já jsem tam v zásadě ano, ale já jsem tam napsal to, že si myslím, že to nakonec v nejlepším případě bude nějaká kombinace. To znamená volební výsledek, k tomu nějaké lidové nepokoje, k tomu třeba nějaká občanská neposlušnost, všechno, že nějak půjde společně. Že to nebude třeba jenom volební vítězství. Jenom, ano. Tak Petře, děkuju za to, že jsi na nás udělal čas, bylo to zase velice zajímavé povídání. Přeju ti, aby se ti do té druhé, aby v té psaní té druhé části Prolomení hleb dařilo, už se na ní teď dopředu těším. A taky se těším, že pokud se do 9. května situace sklidní a budeme mít moci náš sjezd, že se tam uvidíme. A to v kalendáře rozhodně s tím pořád ještě počítám. No uvidíme, já jsem přesvědčen, že se to během toho měsíce nějakým způsobem uklidní, tak jako to bylo v té Číně, takže, ale to budete všichni včas informováni, takže Petře, díky moc a přeju ti všechno dobré a dobrou noc. Taky děkuju, dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Petrem Hamplem a my si dáme teď písničku Valdy Matušky. A on píše, buď pořád se mnou a já to trošku budu parafrázovat, buďme všichni spolu. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.